Elitní jednotka České armády, to jsou výsadkáři s chruděmi. Fyzické vypětí, nedostatek spánku a stres. To vše je nedílnou součástí výběrového řízení právě ke 43. výsadkovému praporu. První den je především zaměřen na individuální disciplíny, zejména vstupní atletické přezkoušení a nějaké překážkové dráhy. Dneska je to primárně o kolektivních disciplínách, ať už ve dvojicích nebo ve skupinách. Uchazeči o místo u chrudimských výsadkářů před sebou mají asi nejnáročnější část výběrového řízení. Hromadný přesun na 10 kilometrů se zátěží. Nesou 15 kilogramů v batohu, k tomu ještě osobní zbraň. Plní to v 6členných týmech a mají tam limit 80 minut. To znamená, není možné to splnit pouze chůzí. Jdeme, pánové, jdeme. Náročným výběrovým řízením ke 43. praporu do Chrudimi musí projít všichni zájemci, a to bez ohledu na to, na jakou pozici se hlásí. Z původního počtu kandidátů jich končí úspěšně v některých případech jen 50%. První pocity, bylo to docela náročné. Myslím si, že to spousta kluků, jak od nás, přímo i já, jsme to, myslím, i podcenili. Čekali jsme to jednodušší, ale prostě jsme tým, takže jsme to samozřejmě jako tým ukončili. Začínalo nás 30, teďka jsme na číslu 620, čili 4 lidi během toho odpadli. Jeden odpad na dehydrataci, 3 na kombinaci nedostatku motivace a nedostateční tělesní přípravy. My jsme primární silou okamžité reakce armády České republiky, čili ve chvíli, kdy dojde k nějaké krizové situaci, ať už to bude na území České republiky nebo v zahraničí, tak my nejspíš budeme ta první síla, kterou operační velitel armády České republiky použije. Vojáci z výsadkového praporu patří k těm nejlepším, které česká armáda má. Při operacích Severoatlantické aliance mají za sebou mise například v Afghánistánu a nebo Mali. Z vojenského újezdu Březina u Vyškova, Martin Pařízek a Ondřej Vaňura, Radiožurnál.